Tak, vážení kolegové, představuji vám oficiálně Radka Buchtu, jednu ze zimních posil a hráče, který zasáhl do obou zápasů jarních, a poprosím o vaše dotazy. Tak já se rovnou zeptám, jsme se bavili minulý týden, po týdnu jsme říkal, že to bylo o bojácnosti, vázlivosti, že jsme se prohráli, takže v Budějovicích úplně opak tohle tam. Jednoznačně, no, tam jsme do toho vstoupili aktivně a bylo vidět, že se nebojíme hrát a ten výkon byl v tomto směru o 100% lepší. Povedlo se nám vstřelit brzo branku, pak na konci prvního poločasu jsme se trošku nechali zatlačit, ale branka na kraj druhého poločasu zase nám dost pomohla, takže tam ten výkon byl určitě lepší. Čím byla z vašeho pohledu ta hlavní změna teda? Tak hlavně v hlavě. Že fotbal o týden později umíme hrát stejně, asi že moc toho nenatrénujeme za ten týden, ale ten přístup v té hlavě byl mnohem lepší. Možná nás svazovalo tady, že hrajeme doma, že do toho chceme dobře vstoupit a v Budějovicích přece jenom jsme byli připraveni na bitvu, která třeba nebude úplně jako v fotbalovosti a možná to bylo to hlavní, v čem byl ten rozdíl. Měl někdo nějaký plamený proslov předtím, nebo jak jste se teda na to vyhecovávali? Tak nic velkého, Pavel Zavadil určitě k tomu řekl svoje, což celá kabina bere hodně, takže možná třeba i ten faktor Pavla Zavadila tam hrál nějakou svou roli. Takže vás uklidňovalo, že jste věděli, že můžete posunout balón? Spíš, aby jsme si uvědomili, že fakt hrajeme o záchranu a aby jsme to odmakali na 100% a nebáli se hrát. No. A on vlastně té hře dá klid tím, že na tom hřišti je a dokáže ten balón podržet, což se nám v tom prvním zápase nedařilo. Před chvilkou řešili s panem trenérem, co jste říkal na výsledek a hlavně asi kvalitní výkon Baníku proti Spartě. No tak bohužel jsem ho neviděl, protože jasně, jsme hráli zápas, ale už vlastně kamarádi mi psali, že Baník hrál fakt dobře, že vlastně na tu Spartu se určitě hecli hodně. My musíme se jim vyrovnat v té bojovnosti a v tom nasazení tady doma. Myslím si, že to bude kvalitní zápas. Jak se těšíte na souboj s Barošem, který vypadá k Euro 2004? No, Baroš vypadá, že chytá formu. My se na to samozřejmě připravujeme, ale hlavně se soustředíme na sebe, aby jsme odvedli dobrý výkon a bojovný a samozřejmě, aby to fotbalově bylo úplně o něčem jiný než tou Duklou. Takže spíš se koncentrujeme na sebe, než na Baroše nebo na někoho speciálně z Baníku. Co na něm takovýhle hráče, bejt u něj furt, znechutit mu to, on někdy dokáže se dohadovat? No, trenér nám nějaké věci okolo něho říkal, no, že nesmíme nechat otočit, možná ho trošku i tu hru mu otrávit. Určitě důraz na něho bude platit. No. Jako když už nesmíme ho nechat dostat do zakončení, protože potom tam už může být hodně nebezpečný. Myslím si, že trošku jo. Že velký rozdíl oproti tomu prvnímu zápasu byl v tom, že vlastně obránci víc zakládali útoky, víc tu naši hru víc tvořili. Takže si myslím, že v tomto rozestavení nám to tam sedlo víc. No. A tam byl hrát poslán Moukanza? 4-2-3-1, no. Takže Moukanza nahoře, Podhrot, Zoubile, vlastně na krajích Siky s Pašou. No. Takže ti tato čtverka to hlavně doplňovala tam dopředu. Plus krajní obránci, kteří můžou víc podporovat, než když hrajeme ty tři, tak ti krajní obránci můžou zase víc vysunovat. Teď to teda domácí zápas s Baníkem, to v hlavě nějaká ta obava, že už je pryč, co byla s Duklou? Já doufám, že jo, že si to všichni uvědomujeme, že prostě ten přístup byl špatný v tom prvním zápase a máme zprávy, že z Ostravy má přijet hodně fanoušků, takže si myslím,
že ten zápas bude i divácky atraktivní, bude super atmosféra, takže se na ten zápas těšíme a jdeme do něho s vírou, že ho zvládneme na 100%. Když jste se vracel ze Znojma, čekal jste, že hned se takhle neskočíte do základní sestavy? Čekal jsem, že se o to porvu, no ne, že tak samozřejmě jsem věřil, že jo, kdybych tomu nevěřil, tak bych sem nešel, ale jsem rád samozřejmě za to, že hrávám a doufám, že svýma výkonama samozřejmě potažmo i výsledkama týmu se v té sestavě vydržím co nejdýl. No. Tak jestli je to všechno, tak já vám poděkuju za účast a tu konferenci ukončíme. Díky.